V roce 2013 napadla planetu Zemi mimozemská civilizace. Během několika týdnů bylo veškeré obyvatelstvo přesunuto do pracovních táborů. Pouze několik ozbrojených skupin se ubránilo prvnímu náporu kolonizátorů. Zatím se jim daří odolávat drtivému náporu vetřelců, je však jen otázkou času, kdy podlehnou. Sektor C uzavřen, požaduji další instrukce. Thank you.
tě mohlo zajímat. Kde jsi to vzal? To teď není důležitý, ale potřebuji se dostat z města, abych to mohl doručit. Aj, ale něco za něco. Přineseš mi tuhle součástku.